Výborná pořizovací cena, pouze 1 680 000 korun. Tento dům je k investici, nachází se v Anglii na ulici 8th Street v Blackhall. Je obsazen platícím nájemníkem. Tento dům je po rekonstrukci z roku 2020. Dvě ložnice, 3+1 dle českého standardu. Dům se skládá ze vstupní haly se schodištěm do prvního patra, obývacího pokoje, jídelny, kuchyně a koupelny v přízemí. Pak je schodiště a dvě ložnice v prvním patře. Pokud vás zajímají podobné investiční příležitosti v Anglii, zapište se do mého newsletteru na webu adamvojnar.cz, adamvojnar s dvojitým v.cz.